Starec, tak já vás vítám u čarodějnického videa a dneska si uděláme s Andy čarodějnici, kterou i upalíme. Doufám, že se vám video bude líbit a zatím ahoj! Ahoj! I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. Pokud se vám dnešní video líbilo, tak mu dejte like, odběr a u dalších videí ahoj. Ahoj.